Ahoj, tady je Radžniš, já vás srdečně zdravím. Tentokrát v černočerném kartopádu, vzhledem k tomu, co mě potkalo. Nicméně, mnozí to z vás asi ví, pro pořádek zemřel mi tento týden strýček na onemocnění covid. A můj druhý strýček leží v nemocnici, čekáme, jak to s ním dopadne. Není to pro mě jednoduché, ale cítil jsem, že z toho teď nemám utíkat a že černý kartopád mám natočit. Stejně tak jako středeční pořad, že toho smutku v tomhle roce bylo strašidelně moc v mém případě. A já cítím, že se v něm mám naučit chodit. Tak, tentokrát mě přišlo vzít karty duše a uvidíme, jaké poselství v nich tady dnes vyplyne. Uvidím, co mi k té kartě, kterou vytáhnu, bude chodit a co se tu otevře. Tak, máme tady kartu, řekněme, odrážející komunitu, spojení. Kartu, která poukazuje na nás všechny, na to, že jsme spojeni, ať si to uvědomujeme nebo ne. Cítím v tom i jakousi oporu, možná proto cítím, že mám s vámi teď pobít, že i to je pro mě vlastně jakoby kus podpory, která tímto směrem ke mně teď proudí. Protože natáčení videí necítím doslova do písmena jako jednostranný proces. Protože vím, pro koho točím a vím, kdo sedí na druhé straně. Vlastně mi to přijde velmi signifikantní pro členskou sekci, protože zatím víceméně všechny, až na drobné výjimky, jsou lidé, kteří používají na YouTube své skutečné jméno, celé jméno, příjmení, mají vyplněné své profily, takže já vlastně vím, kdo mě odebírá, nejsou to žádné fifinky a sluníčka a berušky. Takže ve většině případů skutečně vždycky jakoby vím, kdo mě odebírá a to je to, co tam cítím, že tam teď je jako v pořádku a co mě tam dává klid, že tyhle věci sdílet prostě můžu. A tahle karta mi říká, že v tom týdnu, který nadchází, bude toto spojení jako důležité si uvědomovat. Nechodí mi pod touto kartou, že by se jednalo o případ nějakého rozdělení. Ani tam necítím, že pokud prožíváte nějaký komplikovaný vztah, že cílem je jakoby jít a spojit se, ale třeba začít hledat nová spojenectví, hledat nové jakoby zdroje podpory. Možná už jste vyčerpaní a unavení z toho, že tam, kam jste věnovali svou energii, tak odtamtud vám neplyne nic zpátky. A je čas říct s Bohem těm, kteří myslí stále jenom na sebe, aniž by o vás projevili zájem v čase, kdy je to těžké, a nebo vůbec. Třeba pro vás jsou jenom ten moment, kdy jim vy věnujete pozornost, ale ne naopak. Možná je čas dát s Bohem těmto lidem a začít utvářet nová spojení, která jsou jakoby oboustranná. Na to, jak to je, na to si vytáhneme další kartu. Vytáhl jsem dvě, takže s těmito do uzavřu. Tato druhá karta, která vypadla, ta mě říká něco o izolaci. O tom, že mě cosi bolí
A já vlastně se trošičku schovávám, straním se, ale chodím, učím se dívat očima pravdy, tolik očí, kolik je v této kartě. Učím se dívat očima pravdy a když se dívám očima pravdy, už nepotlačuju svoje pocity. A připomíná mi to situaci, kdy jsem někomu sdělil, co se v mém životě děje a on to zbagatelizoval. A já jsem se jakoby stáhnul do sebe, jako kdybych se mu na míle vzdálil tomu člověku. A mé oči se jakoby úplně vyprázdnily od nějakého přátelství nebo spojenectví a teď tam není nic. Ale cítím, že je to v pořádku. A ta karta jako kdyby odkazuje k něčemu podobnému. Že v určitý moment už nezmůžete nic, než to, že se stáhnete zpátky do sebe, že úplně odstřihnete sebe od toho člověka, který vám působí třeba tu bolest tím, že vám nenaslouchá nebo vám nepomáhá a vzdálíte se mu na 10 000 mil. Jo, já to třeba cítím někdy, jako kdybych byl někde na druhé straně vesmíru od toho člověka a přijde mi, že je to v pořádku. No a jako třetí karta, a je to vlastně, že pečuju o svoje vnitřní dítě. Já pečuju o svou nevinnost, já pečuju o své bolavé srdce, nevinné srdce. Jakoukoliv kvalitu mu teď přiřadíte, je to v pořádku, ne všichni jsou jako v procesu smutnění, ale chodí mi, vy se staráte o své vnitřní dítě, tak jako ta postava na téhle kartě. A chodí mi, že v určité fázi se tady může jednat klidně o někoho jiného, že se vlastně jakoby postavíte za někoho jiného. Konec konců postava tady objímá nejen dítě, ale i růži. Je to, že vlastně začnete projevovat činy, svou lásku, co znamená, už to nebude jenom o slovech, ale bude to o tom, že se postavíte za tu danou osobu, zcela jakoby jasně, pevně přesvědčení, že to, co se té osobě děje, není v pořádku a ochráníte ji svým postojem, který zaujmete a který vyjádříte. A může tam být nátlak, manipulace z druhé strany, jako abyste ustoupili ze své pozice jakýmkoliv způsobem, ale cítím, že když se obrátíte k vyšší síle, ať už to je archandělská energie nebo energie na nebevzatých mistrů, nebo zkrátka jakákoliv ochranná ruka, když se k ní obrátíte, tak vám dá sílu jako spočinout v té situaci bez boje. Tak. No a chodíme k tomu vytáhnout jednu kartu truchlení. Jednu kartu truchlení. Sdílet pocity. Pro mě je to potvrzení, třeba, že jsem udělal dobře, že jsem šel a natočil toto video. A je to pro mě i potvrzení této karty. Je potřeba začít sdílet své pocity. Je potřeba je začít ukazovat a nejenom o nich mluvit. Jsou věci, které nevysvětlíme, nejde je uargumentovat, ale je třeba ukázat zcela jasně, co cítím. A teprve pak se můžu postavit za nějakou věc jako s láskou. Sdílet pocity. Jo. Dneska mě hodně bolí srdeční čakra. A dneska mě bolí celá levá polovina těla. Tak hluboký zásah to byl do mého srdce. To, co se stalo. A jsem rád, že to s vámi můžu sdílet. A já vám pro ten nadcházející týden přeju hodně síly a hodně víry, stejně jako to přeju teď sám sobě. Mějte se pěkně.